Včera to v Liberci na Benátské noci pěkně žilo. Vystoupila například Anna K., Činasky Kabáti a nebo třeba kluci ze skupiny Valda Gang. Protože se akce koná už po 20., tak se naše reportérka Lucka Špaková zajímala o to, jak vlastně vypadal ten první ročník a jak moc se celý festival změnil. Tak takhle vypadala stage na Benátské noci před 20 lety. A takhle vypadá stage dnes. Já pamatuju Benátskou noc, když se celá odehrávala na volejbalovém hřišti. Když jsme začínali, tak technici spali pod pódiem. Dneska už chtějí spát v hotelu. Kamil Střihavka měl šatnu u jedný obyvatelky Malý Skály, ta do dneška do toho pamatuje, když jim tam ten koberec a všecko propálili. Pokud bych si měla sadit na někoho, kdo by zvládl Benátskou noc i před 20 lety, tak na kapelu Valda Gang. Tohle je momentálně asi nejpozitivnější místo téhle planety. Takže se tady musí zvládnout úplně všechno. Ale pozor, nejenom tvrdí chlapy, třeba i zpěvačka Anna K. by se partyzánských podmínek nezalekla. Když to jako nepřekročí nějakou jako mez, a taky když se mi to trefí do dobrý nálady, tak se třeba převlíknu za stromem, to je v pohodě. Nějaké ty vrtochy přece na naše hvězdy mají. Všeobecně známo, že potřebujeme mísu lentilek a nesmí tam být žádná hnědá. My chceme vodu bez bublinek a dvě lahve bílýho a dvě lahve červenýho. My normální podmínky jako všechny kapely máme nějaký občerstvení šatně, ale nejsou to žádný. Ale člověče, možná, když o tom teď přemýšlím, že bych to jako přehodnotila, že možná jsem tam nějaká ústřice, kaviárek, co? Tak to nás organizátoři budou mít asi hodně rádi. Lucie Špaková, Prima FTV. A teď tu máme dobrou zprávu pro všechny příznivce skupiny Valda Gang. Kluci vám skrze VIP zprávy posílají trička, čepice a CDčka. Takže na 6 z vás se usměje štěstí a budete se moci radovat z těchto dárků. Máte zájem? Tak se podívejte na naše stránky na Facebooku. Tam pro vás máme soutěžní otázku a další podrobnosti. facebook.com/VIP zprávy.